Je tu další týden Love Islandu a s ním i reakce na sedmou epizodu. Ptáte se, proč minule byla pátá epizoda a najednou je sedmá? To proto, protože šestá epizoda je rekapitulační a na to já reagovat nebudu. Místo toho vám dám svůj rekap. Luz skončil, Claude kecel s Ráchel a to se samozřejmě nelíbilo Nadce. A Venice se v noci líbala s Adamem. To je vše, jestli chcete být v obraze, tak se jukněte na má minulá videa. Určitě nahoďte odběr, dejte like na tohle video, napište mi komentář a hoďte mi follow na Insta, jdeme na to. Máme tu ráno a všude je růžová, dnešek bude patřit růžové a na všechny čeká i růžové oblečení. Jediný Sandro si vybral zelené a je za to rád, protože růžová není úplně jeho barva. Chris se ptá, zda je v pořádku říct ženský, že je buchta a všichni chlapi se shodli na tom, že ano, velice dospělá reakce. Není divu, že jediná ženská, co s váma kdy vydržela, je máma. Růžová a sladká je i snídaně. Chris se mimo jiné zmínil, že si s Majkou dali pod polštářem pusu a co víc, pak o tom dokonce mluvili. Teď už jí prý může plácat po zadku a motýlky měl v přiše a i mu zvedali něco nahoru. A já se sakra ptám, umí ten týpek mluvit o něčem jiným, než o sexuálních věcech? Možná vás to chlapi překvapí, ale pokud ženská není tupá jak Ráchel, tak jí úplně nebere to, že jste úchyl a máte sexuální narážky každých 5 minut. Claude si stěžuje, že od té doby, co mluvil s Ráchel, tak s Nadkou není řeč. Ráchel si s Nadkou hodí pokec a Ráchel řekne, že se vše dá vyřešit a že jsou chytré ženy. Haha, ne. Nadka říká, že se jí nelíbí, že jí prostě obchází oba. Jak Ráchel, tak Claude. Ráchel později v medailionku řekne, že Nadce nevěří ani půl slova a já opět říkám, já nevěřím tobě ani půl slova, nejvíc falešná pinda tahle ženská. Nadka říká, že si Ráchel může Claudea klidně nechat a já si myslím, že je to pro ní určitě nejlepší rozhodnutí. Ráchel je prostě problém searcher a Claudeovi je 10. Nadka si dá pokec ještě s Claudem a ten evidentně vůbec nechápe, co se mu Nadka snaží říct. A je tu zpráva, Adam bude mít rande, ale ne s Venice, nýbrž s novou bombshell jménem Sabine. To se Venice samozřejmě moc nelíbí. Mezitím si Ráchel a Claude říkají, jak je to k sobě táhne a je tu další zpráva. A tentokrát jde na rande Honza a rovněž s novou bombšel a to s Paulínou. Nadka jde mezi tím házet taktickou síť na Sandra a my se přesuneme na randíčka. První bombšelou je Sabine, která bydlí v Dubaji. Její 27 let, má ráda vyšít mavší muže a ona sama řídí luxusní závodní auta. Druhou bombšel je Paulína a ta si s Honzou na rande rozumí na první dobrou. Honza hází vtípek za vtípkem a oba jsou viditelně hodně v pohodě. Mezitím ve vile se Nadka rozbrečela a zkrátka jen řekla, že jí to vše bylo líto. Ale ať spolu Claude s Ráchel klidně jsou. Pak přichází hromadná objímačka těchto z těch tří a já chci jenom zmínit, neříkala Ráchel ještě ráno, že nevěří Nadce ani půl slova, najednou ji tam objímá, je jenom prostě... Na to asi nejde nic říct, je to prostě, no prostě nic, jdeme dál. Randička dopadla skvěle, Honza si ho užil a Adam se spokojeně vrací k Venice a říká, že měnit rozhodně nechce a dávají si pusu. Paulína byla rovněž nadšená z rande a mimochodem se zná z Ráchel z Miss. Majka ta si dala pokec s Lukášem a ukázalo se, že Chris mega žárlí. Nadka se domluvila se Sandrem, že příště si ji určitě vybere. Sandra rovněž řekl, že nová Paulína se mu ze všech holek líbí nejvíc. Je tu další zpráva a společně s ní i další party. Ráchel s Claudem si tam dali pusu a Nadka se Sandrem vášnivě tancují. A největším překvapením je videospráva od Lua pro Adrianu. Velice romantické. Tohle je konec. Dej like, odběr, follow na Insta a uvidíme se zase u dalšího dílu. Zdár!